Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa s tím, že vidíte, že mám tady připravený hrníček s kávou, takže to znamená u mě, že dneska se bude povídat. V první řadě bych se ráda představila těm, kteří jsou u mě na kanálu noví, protože jsem si všimla, že jsem začala chodit noví lidi, co mě třeba neznají z Instagramu, který byl od začátku mým takovým primárním kanálem, takže bych se ráda představila. Já jsem Lucka, v svým YouTube kanále se věnuju tématům fitness, výživa, dělám crossfit, závodně vzpírám, jsem trenérkou, pracuji na plný úvazek v marketingu a tak dál, takže můj život je takový hodně bohatý, hodně cestu a tak dál a snažím se tu svoji cestu s vámi sdílet, dávat vám svoje rady, protože už jsem tak něco sama taky zažila. Video o mé fitness cestě můžete už najít v historii mého kanálu, takže vám ho určitě dám do popisku do tohoto videa, no a my se teďka můžeme vrhnout k tomu, co nás vlastně čeká v dnešním videu. Tohleto video tak nějak trošku navazuje na to video o mé fitness cestě, protože jsem vám v něm slíbila, že vám natočím video o tom, jak jsem ztratila menstruaci a jak jsem ji navrátila. To všechno strašně souvisí s mojí historií toho, jak jsem jedla, s mojí historií toho, jak jsem cvičila a tak dále. Takže si myslím, že pokud jste to video neviděli o mé fitness cestě, tak se na něho určitě podívejte. Zabere vám si půl hodinu, ale následně vám tohleto video bude dávat mnohem větší smysl, než kdybyste to neviděli. Ale já se budu snažit to všechno tak okecat nějak, aby vám dávalo smysl i tohleto video samo o sobě. Tak, to bylo poněkud delší intro a já myslím, že si můžeme vrhnout na to, jak to všechno bylo a jak to všechno je a tak dále a tak dále. Já jsem vlastně svoji první menstruaci dostala asi ve 14 letech úplně normálně, jak všechny holky. V té době jsem dělala aerobik, dělala jsem ho se závodně, ale ne jakoby na nějaké úplně vrcholové úrovni. Ten výdej taky nebyl nějaký příšerný, byl tam, ale nic hroznýho, co by prostě 14-letá holka nedokázala zvládnout. Takže jsem svoji první menstruaci dostala vlastně ve 14 letech. Normálně mi to začalo fungovat, šlapalo to jako hodinky. A šlapalo to hodinky asi až do 19 let, kdy jsem já, jak jsem ukazovala vám v tom, už v tom předchozím videu, měla nějakých 75 kilo. Měla jsem se hezky, ale prostě fungovala jsem jako normální holka. Myslím, že jo, já jsem asi od 17 do 19 brala i hormonální antikoncepci, ale po těch 2 letech už jakoby jsem nějak tak jako si řekla, že to vlastně nechci, že se to dá říct i jinak. Teda aspoň já jsem zastánce toho, že se to dá říct i jinak. Je mi 25, stále se nic nestalo, takže jo, dá se to řešit i jinak. A tak nějak jsem přestala antikoncepci brát, ale to jsem chtěla zmínit, protože na to se taky hodně lidí ptá, jestli jako brát antikoncepci nebo ne. Já toho zastánce úplně nejsem. Je to nějaký zásah do toho těla, ale ty 2 roky prostě v té době to brali všichni, takže jsem taky nějak jako 2 roky brala antikoncepci a v 19 asi jsem přestala, nebo tak nějak, ale s tou menstruací to asi nemělo nic moc dočinění. Já jsem ztratila menstruaci poprvé, když jsem se vlastně rozhodla zhubnout ve svých asi 21 letech. Já zase teďka budu muset vzpomínat stejně jako v té fitness cestě, ale jednodušší, když jsem to všechno tam podívejte, to vám všechno je. Já jsem se z určitých důvodů rozhodla, že sebou chci už opravdu něco dělat. Začala jsem cvičit podle Kylie Cines, začala jsem držet paleostravu a svůj příjem energetický jsem snížila asi na 15-16 kalorií denně s tím, že výdej byl docela velký. Tu menstruaci jsem ztratila vlastně během asi už prvního měsíce a to jsem ještě neměla nějak málo kilo, jo, to jsem pořád měla třeba kolem 70, ale ta menstruace už odešla. Mně to v té době vůbec nepřišlo divný. Já jsem si říkala, jo, tak je nějaká změna prostě v režimu, změna cvičení, změna v jídle. Asi to tělo má nějaký stres, musí si na to zvyknout, ta menstruace přijde. Já jsem následně zhodila asi 10 kilo během půl roku, nebo tak nějak. A ta menstruace pořád nebyla. Nebyla asi půl roku. Potom jsem vlastně byla v Americe, kde já jsem ji asi jednou dostala, protože tam v té Americe jsem tu spalo se držela, ale jedla jsem tam někdy trošku víc, takže ten energický příjem tam zase byl třeba trochu větší. Takže tam jsem asi jednou menstruaci dostala, tak jsem si říkala, jo, a už se to asi vrací po tom půl roce do normálu, tělo si zvyká. No a potom jsem menstruaci neměla celý rok, vlastně rok a půl a pro mě v té době to vlastně vůbec nebyla překážka. Já jsem si vlastně říkala, že jsem to možná aj trochu vyhrála. Děti jsem stejně v té době mít nechtěla. Nebylo to to, že by mě to každý měsíc otravovalo. No a navíc, já jsem nejenom tím, že jsem držela palo, ale já jsem vlastně to taky můžete vidět v tom videu My Fitness Journey. Já jsem vlastně předtím asi 3 roky trpěla bulimii, protože jsem poruchou příjmu potravy, bulimii, záchvatovým přejídáním a tak dál. Takže já jsem tam měla nějaký problém i tady, jo, to se to už je, protože to všechno na sebe bude navazovat. Já jsem v té době zhubla a pro mě
to, že jsem neměla menstruaci v té době, kdy jsem zhubla, bylo takovým nějakým jako náznakem toho, že jsem hubená. Že prostě moje tělo nemá dostatek tuku, což jsem si přečetla na internetu, že pokud tělo nemá dostatek tuku, tak nemusí mít menstruaci. A pro mě v té době to nebylo výstražný jako nějaký vykřičník nebo výstražný znamení, ale bylo to pro mě taková jako, až jako uspokojení toho, že vlastně teďka patří mezi ty holky, co mají malý procento tuku a co tu menstruaci nemají. Jo. Prostě teďka si říkám jako, že what the fuck, ale já tady chci být upřímná, chci vám říct, jak to bylo. Takže tak to bylo u mě. Byla jsem v té době asi 2 roky bez menstruace. Doktorka, co dělala doktorka? Moje gynekoložka mě chtěla píchat injekce. Moje obvoďačka, ta mě řekla vlastně nic, ta to jenom napsala, aby to měla jako ve zprávě a tak dál. A já v té době jsem si myslela, že to je vlastně úplně v pohodě, že se vlastně nemůže stát, jenom prostě nemám tu obavu každý měsíc, nebo ty starosti každý měsíc a navíc to ještě znamená to, že hodně cvičím, že málo jím a že jsem hubená. No potom jsem vlastně tu menstruaci dostala, když jsem přibrala na nějakých 70 kilo, ale já jsem v té době už tak nevypadala, protože jsem hodně cvičila, už jsem dělala crossfit, takže jsem jako vypadala úplně v pohodě, vypadala jsem celkem hubeně, ale dostala jsem menstruaci. V té době to pro mě ještě bylo výstražný, jakoby, jak to říct, bylo to pro mě výstražný znamení, že jsem tlustá, nebo že jsem přibrala. Ne, jo, máš, jsi zdravá, dostala jsi zpátky, ale máš hodně tuku. Takže já jsem v té době začala jsem hubnout s Ifimem, našla jsem si trenérku, díky které jsem prostě nic takového neřekla. Řekla jsem mi jenom, že chci být vysekaná, jo, s šíleným tréninkem dvoufázovým, crossfitovým jsem prostě držela jakoby ještě dietu, takovou tu docela dost klasicky bikini dietu, snižovala jsem postupně makra, došla jsem až na nějaký, jako to nebylo nic příšerného. Pokud bych byla zdravá holka, které funguje menstruace, věřím, že bych ji na té cestě ani nestratila, protože jsem šla pomalu dolů, už všechno jako dávalo smysl, měla jsem celkem hodně sacharidů a tak dál, byla jsem jako pod dobrým dohledem, ale já tu menstruaci už neměla předtím, takže je jasný, že pokud budu dietit, nedostanu zpátky. No a to bylo vlastně loni v létě, kdy já jsem si dostala nějakých 62 kilo asi, byla jsem fakt jako hodně hubená, hodně vysekaná a v té době jsem se seznámila s mým vlastně nynějším přítelem, s Adamem a možná to můžu říct, že pro mě bylo to, že jsem si uvědomila, že takhle to dál nejde. Já jsem aj začala si číst hodně, jakoby, jaký, co to může mít za další dopady, jo? To, že vám třeba můžou řídnout kosti, jednoduše vaše hormony prostě nefungují dobře, máte nízkou hladinu estrogenu, progesteronu, prostě všechno je to nízko a vaše tělo nefunguje dobře a já jsem se začala děsit to, že třeba nebudu moct mít někdy děti a začala jsem víc přemýšlet o tom, že chci být zdravá a že nepotřebuji být vysekaná, jako fakt, protože já jsem se vysekala na takovej level, že jsem fakt vypadala dobře, ale i tak jsem nebyla vlastně spokojená. Já jsem jako byla pořád úplně stejná, pořád jsem se vnímala úplně stejně, jenom jsem byla hubená a oblíkla jsem menší oblečení. A tam jsem si řekla, Luci, to není o tom, kolik máš tuku, ale je to o tom, co máš tady. Jestli budeš spokojená, je to všechno o tom, co je tady. No a vlastně loni v létě začala moje cesta za tím, abych navrátila svoji menstruaci, abych byla zdravá, abych se cítila dobře, abych neměla chuť sníst polovinu světa. A tak nějak jsem začala pro to něco dělat a vzdala jsem se veškerých jako vzdala jsem se veškerých tužeb potom mít prostě brutální buchty na břiše a vážit prostě 63 kilo. Protože já vím, že pro někoho z vás 63 může zdát, jako, že to je normální, ale pro mě je 63 fakt málo. Moje optimální váha je kolem 68, mám nějakých 69 a to je pro mě úplně optimální, jako cítím se nejlíp. No a plno z vás se mě ptá, co jsem udělala pro to, abych tu menstruaci navrátila. Já vám tady nedám žádnej svatý grál, budou to věci, které dost možná už víte, ale já si myslím, že úplně nejhlavnějším krokem bude to opravdu chtít. Opravdu chtít být zdravá a být funkční, jednoho dne mít děti, mít silný kosti, prostě fungovat jako správná ženská sakra. To si myslím, že bude úplně první krok toho, abyste to opravdu získali zpátky. Jo, já vidím, a já vím to sama u sebe, že já, než jsem to opravdu, opravdu, opravdu chtěla, tak to nešlo. Jo, já jsem to asi 3 měsíce, 4 měsíce fakt jsem chtěla, přibírala jsem, ale zároveň tam pořád bylo takový to, nemůžeš přibrat moc, nemůžeš tohle,
prostě pořád mě tam ještě něco drželo zpátky a to bude to být k sobě upřímnej a fakt si říct, teď to chci získat a je mě úplně doprčit jedno, jestli přiberu 10 nebo 5 nebo 15 kilo, já chci být zdravá a chci to dostat a je mi jedno, co si kdo pomyslí, prostě já to teďka dělám pro sebe. Jo, a to si myslím, že bude to první, co budete muset udělat i vy. Přiznat si to, že je problém, pokud teda menstruaci nemáte, a opravdu a upřímně s tím něco udělat. Takže to bude můj úplně první krok a pokud nejste ochotní tento první krok akceptovat, tak se dál ani nedívejte, protože pak ty další kroky vám budou úplně na nic. To jsem chtěla říct. Druhý krok, já budu říkat, co jsem udělala já, ale může to být taková jako takový obecný tipy, i co třeba můžete udělat vy. Druhý krok, co jsem udělala, bylo snížení energetického výdeje. To znamená snížení počtu tréninků, snížení prostě tréninkového objemu, snížení aktivity i nejenom tréninkové, ale i té okolo. Já jsem byla zvyklá hodně chodit, byla jsem zvyklá jezdit na kole, chodit běhat v rest days a tak dál a tak dál. Prostě výdej byl můj fakt velký, takže nejenom, že jsem snížila svoje tréninky z 10 tréninků týdně, což byly 5 dvoufázových dní, tak jsem je snížila na 5 tréninků týdně a 2 rest days s tím, že žádný běhání, žádný chození navíc, žádný kolo, žádný šílenosti navíc, co jsem si jen tak já vymýšlela, což jsem dělala, abych zvýšila svůj energetický výdej a mohla rychleji zhubnout nebo víc jíst a tak dál. Takže to byla úplně velice důležitá věc, kterou já jsem udělala. 5 tréninků týdně, maximálně jednou týdně, 2x týdně na kolo jsem si šla ráno 20 minut, ale nic šíleného, jo. Nic šíleného a ten tréninkový objem šel určitě aspoň na polovinu. Třetí bod, co jsem udělala, bylo to, že jsem zvýšila energetický příjem. Začala jsem jednoduše víc jíst. Já jsem na konci diety v paleu a tak dále vždycky jedla kolem takových 1700-1800 kalorií průměrně. Vyšplhala jsem se nyní až na nějakých 2400-2500, kde já teďka mám svůj takový maintenance, kde se já udržuju, nepřibírám ani nehubnu. Ale pokud jsem se snažila svou menstruaci získat zpátky, tak jsem jedla až 2800. Jo, takže asi si dokážete představit, že ten 1000 kalorií asi šlo nahoru a prostě ten příjem celkově šel hodně, hodně nahoru a s tím je vždycky třeba počítat. Je hodně názorů, že to, že člověk nemá menstruaci, je spojený s tím, kolik má procent tělesného tuku. Já jsem potkala na své cestě hromadu holek, který mají pár procent tuku a menstruace jim skvěle funguje, vypadají skvěle a ta menstruace funguje. A poslední výzkumy začínají ukazovat to, že to není jenom o tom, kolik máte procent tuku, ale i o vaší energetické dostupnosti. To je to, o čem já jsem teďka mluvila, ten výdej versus příjem, kdy to, jestli dostanete menstruaci, bude záviset na tom, kolik té energie tělo má navíc po tom, co si zaběhá, zatrénuje, já nevím, jde do obchodu a tak dál, kolik mu ještě zbyde na to, aby mu vůbec tento proces mohl fungovat. Jo. Představte si to tak, že ta menstruace pro vaše tělo je až jakoby druhotnou věcí. Jednoduše, to pro vaše tělo není tak důležité, jako že třeba to, že trávíte, nebo že vám bije srdce a funguje mozek. Jo. Bez toho byste asi moc nežili. Bez toho, abychom měli my holky menstruaci, my přežijeme do třeba 80 let, jenom nebudeme mít moc děti, ale je to pro nás druhotná věc v našem systému, my bez ní přežijeme, proto pokud naše tělo nemá dostatek energie na to, aby ta menstruace fungovala, aby se tvořily ty vajíčka, uvolňovaly vajíčka a tak dál, tak to dělat nebude. Jednoduše tu energii on udá na ten trénink, on udá na ten váš výdej a nebude tvořit to vajíčko a nebude to fungovat skvěle, protože ono ví, že to bez toho přežije. Takže není to jenom o tom, kolik procent tuku máte, ale je to i o tom, jakou vlastně vůbec máte tu energetickou dostupnost, aby to tělo vůbec mohlo vykonávat tyto procesy u nás v ženském těle. Já vám do popisku videa dám takový výpočet, podle kterého si můžete vypočítat, jestli jakoby vaše tělo je vůbec schopný mít menstruaci. Jo? Je to takový jako hodně obecný, ale mě to třeba hodně pomohlo. Já jsem zjistila, že jsem
když jsem si to vypočítala a myslela jsem si, že jsem na té cestě na to, abych tu menstruaci navrátila, vypočítala jsem si to, jaký mám výdej, příjem a jestli to číslo je dostatečný, tak jsem zjistila, že není, i když jsem si to domyslela, že je. Takže mi to taky docela pomohlo, že jsem potom zase snížila trochu výdej, trochu zvýšila příjem a věděla jsem, že to číslo už je lepší a je větší pravděpodobnost, že bych tu menstruaci mohla dostat zpátky. Čtvrtý bod, který jsem udělala, je to, že jsem se celkově začala zkusila trošku míň stresovat. Je to prostě, ono se to nezdá, člověk může být strašně v pohodě, ale řešíte, já nevím, u mě to byla hypotéka, byla to práce, byly to, já nevím, tam víkend něco a tohle a bylo toho strašně moc. A já jsem se snažila ten stres trochu eliminovat. Jednoduše, asi aj nějakým uvědoměním, že prostě jde o nic, že prostě nemusím se stresovat, že pokud se něco nepovede nebo se něco neudělá, tak se svět nezboří. A co mi i hodně pomohlo, byla meditace. Já vím, že na toto prlo z vás třeba nemusí věřit, já jsem na to taky dlouho nevěřila, ale jednoduše, já jsem si stáhla do telefonu aplikaci Headspace, což je prostě aplikace, která vás tou meditací provází, která vás to učí. Není to nic náročného, nic hroznýho to nezabere. V začátku je to asi 5 minut denně. Já jsem si zvolila ráno, takže vždycky ráno jsem si dala prostě 5 minut s aplikací. Člověk se uvolní, rozdýchá, trochu se probudí, uvědomí si nebo naučí se fungovat se svýma myšlenkama, naučí se je ovládat, naučí se je třídit. A hodně mi to pomohlo v tom zvládání stresu. A můžu vám teďka říct, že jsou dny, kdy si nezamedituju a jsou dny, kdy medituju a už teďka dokážu poznat ten rozdíl v tom, jak ten den zvládám a jak zvládám stresové situace. Takže možná tomu nikdo z vás nevěří, ale já si myslím, že u mě to hodně pomohlo. Že mi to dost pomohlo ten stres zvládat a to tělo méně stresovat a dovolit mu uvědomit si, že není v takové stresové situaci a že je v dobré situaci na to, aby dokázalo dělat i všechny tyhle ty procesy, jako je třeba menstruace. Takže já hodně doporučuji tu meditaci zařadit, pokud jste člověk, který tuší, že ten stres by mohl být nějakým faktorem toho, že mu menstruace nefunguje. Pátý bod je něco, na co se lidi ptají, mně přijde jako na první. Jak kdyby to ten pátý bod byl úplně ten nejdůležitější z těch všech, který jsem teďka řekla, ale můžu vám říct rovnou, že podle mě je to úplně ten poslední bod, který byste měli řešit, ale to je taková ta klasika, že lidi řeší, co si koupit a co si dát, aby jim to pomohlo. Pátý bod, který jsem zařadila samozřejmě, tak byly takový nějaký jako doprovodný suplementy, který jsem si přečetla, že by mohly pomoct a mít nějaký vliv na to, aby se menstruace navrátila. Ale opravdu opět opakuju, že to je úplně ta poslední věc, kterou byste měli při návratu menstruace řešit, věnovat se prvotně výdeji, příjmu, takže tomu míň cvičit, víc jíst, míň se stresovat, kvalitně spát, to jsem taky už chtěla zmínit, dostatek spánku, 7-8 hodin denně, to určitě by byl taky pátý bod, ten bych ještě nadspala před ten šestý, což budou ty suplementy, takže pátý bod spánek. A ten šestý bod byl ty suplementy, které já jsem taky třeba začala zařazovat, protože jsem se snažila dělat pro to fakt maximum. Suplementy, které jsem užívala, byl kontryhelový čaj, který jsem pila 1 až 2x denně. Všechno tohoto seženete v lékárně bez receptu. Užívala jsem pupalkový olej v tabletách taky z lékárny. Takže i to třeba mohlo mít nějaký vliv. O tom pupalkovým oleji jsem četla hodně dobrých jakoby, zkušeností, takže jsem to taky chtěla zkusit. A potom jsem používala maku peruánskou do kaší, do smutíček a tak dál. Takže ta maka, taky jsem četla, že by mohla mít vliv na hladiny hormonů. Takže to jsou 3 suplementy, které já jsem zařadila do svého jídelníčku pravidelně každý den. Upřímně, nedokážu vám říct, jestli to mělo efekt nebo ne. Já jsem zastánce toho, že můj efekt u mě mělo hlavně to, že jsem přestala tolik cvičit a začala víc jíst. A samozřejmě i ty suplementy možná měly nějaký vliv v nějakým procentu či percentilu, ale myslím si, že opravdu malý. Ale pokud chcete pro to udělat všechno, tak možná tyto suplementy vám můžou pomoci menstruaci navrátit. Úplně poslední bod toho, co si myslím, že je hodně důležitý při návratu menstruace a to bude takovej 7. bod pomyslnej, je čas. Uvědomte si, jak dlouho vaše tělo střádalo. Jak dlouho jste měli vysoký výdej, nízký příjem. Bylo to měsíc, 3, rok, 2 roky, 3 roky.
Já sama dobře, moc dobře vím, že asi 2,5 roku moje tělo se nemělo úplně hezky. Já jsem hrozně moc cvičila, hrozně moc trénovala, pořád závodila, málo jedla, stresovala se, chtěla jsem být hubená, nebyla jsem v pohodě, fakt že ne. A tak dlouho moje tělo střádalo a já po něm nemůžu chtít, aby když 2 měsíce budu hodně jíst a méně cvičit, aby všechno fungovalo skvěle. Jednoduše mu dejte čas. Já nevidím úplně toho všeho, jak to všechno funguje, já nejsem doktor, nejsem nic takového, ale je mi jasný, že mu to asi bude chvilku trvat a že potřebuje nějaký čas se opravit a zjistit, že je v pohodě, že si může dovolit tento proces opět spustit. Takže dejte tomu ten čas a dejte tomu ten čas, kdy budete vědomně dodržovat všechny tyto kroky a ne si sám sobě házet lacky pod nos. Jo, dělat, že moc jím a méně cvičím, buďte prostě k sobě upřímní, jestli to opravdu tak je. A dokud nebudete upřímní a nepřiznáte si to, což je zase ten první bod, ke kterému se vracíme, a nedáte tomu ten čas toho upřímného a vědomého aplikování těchto kroků, tak věřte, že ta menstruace se vám nevrátí. Jako bude to vždycky o tom, co vy chcete a jestli jste k sobě opravdu upřímní. Vážně, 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 mi tohleto prosím věřte. Co jsem úplně zapomněla zmínit a chtěla jsem to zmínit na začátku, ale věřím, že není problém, že to zmíním teď na konci, je to, co už jsem taky teda řekla, je to, že já nejsem doktor a nemusí úplně u vás všech být příčinou to, co jsem já všecko řekla. Jo, může to být něco dalšího, takže si myslím, že v první řadě a prvním krokem, co byste měli udělat, pokud nemáte menstruaci, je to jít navštívit vašeho gynekologa nebo gynekoložku, nechat si ověřit to, že je u vás všecko správně, že nemáte nějakou cystu či nějaký ještě horší problém a nechat si od doktora prostě ověřit to, že je s váma všechno v pořádku, takže určitě, já jsem taky byla u doktorky několikrát. Ona mi řekla, že je u mě všechno v pohodě až asi na ty hladiny hormonů, na což mě chtěla teda dávat jakoby hormonální injekce a hormonální léčbu, což já jsem odmítla. To neříkám, že to máte odmítat i vy, to rozhodně ne. Byl to můj krok, můj vědomý krok, kdy já jsem si sama s hodně lidma ověřila to, že ty injekce můžou pomoci vyvolat, můžou pomoci nahodit ten cyklus těch hormonů, aby fungoval správně. Ale hormonální léčba je prostě jen takovým nějakým zakrytím toho problému. Stejně tak antikoncepci, kdy to je prostě umělý dodávání daných hormonů do těla a jakmile byste ty prášky vysadili, tak menstruace by tam opět nebyla. Takže já jsem chtěla to vyléčit správně, vyléčit to naturálně, bych řekla. Na injekci jsem byla, injekce mě pomohla to vyvolat, ale fungovalo mi to měsíc a po měsíci se opět nic nestalo. Takže i to jsem si řekla, že asi nebude cesta, že by to bylo prostě jen nějaký umělý vyvolání něčeho, co v tom těle opravdu nefunguje. Takže já sama jsem toto odmítla, chtěla jsem to vyřešit správně a zdravě. Mně to trvalo 10 měsíců, asi 10 měsíců toho, že jsem musela dělat tyto kroky, které jsem vám řekla. Moje menstruace se navrátila letos v dubnu, na přelomu dubna května. Takže taky to něco trvalo, trvalo to vlastně hodně dlouho, ale navrátila se díky těmto krokům, který jsem já vám řekla a nepotřebovala jsem k tomu antikoncepci. A je to vždycky na vás, já tady nejsem od toho, abych vám říkala, poslouchejte doktory, neposlouchejte doktory. Já jenom vám říkám svůj pohled na věc a to, jak to, co fungovalo mně a třeba bude fungovat vám. A přísahám vám, že tak 80%, možná 90% z vás, pokud budete dělat tyto kroky, tak vám to pomůže tu menstruaci navrátit. Jako fakt, že jo, a myslím si, že jenom tak u 5, 10, 15% z vás bude třeba nějaký jiný problém. Možná ani u tolika procent z vás nikde jinde problém nebude v tom, že moc cvičíte a málo jíte. Opravdu, že jo. A nebo se příliš stresujete. To je taky dost důležitý bod. No a holky, pokud tak nějak trochu víte, jak výživa funguje a poslechli jste si, co já jsem vám tady radila, víc jíst, méně cvičit a tak dál, tak asi vám docvakne to, že pokud budeme mít větší výdej, teda větší příjem, menší výdej, tak je dost možný, že něco přibereme. Yes! Šílená věc, přibrání, možná i na tuku, něco na svalech, plno z vás to může děsit, ale jednoduše a tak co? Pokud opravdu budete chtít být zdraví a fungovat a tak dál, tak jednoduše nějaký to přibraný kilo by vás opravdu nemělo trápit. A říkám vám, že to fakt není důležitý.
Opravdu není důležité, jestli jste vysekaný nebo ne. Měli byste si zkusit přehodnotit to, o co usilujete, a pokud jednoho nechcete mít rodinu a chcete fungovat, tak opravdu si uvědomte to, že jednoho dne toho můžete opravdu litovat, že jste teďka byli prostě hloupí a moc cvičili a málo jedli a neměli menstruaci a já nevím co, protože ty rizika si myslím, že tam jsou celkem velký na to, aby vás to trochu vyděsilo. A doufám, že vás to trochu vyděsilo a že se budete snažit všechno tohle to dělat pro to, abyste tu menstruaci získali zpátky. Takže já tohle nechci dělat jakože 6 typů, jak zvrátit menstruaci zpátky, nebo tak něco, ale chci prostě vám dát to, co fungovalo mně, a myslím si, že by to mohlo pomoct i hromadě z vás. Doufám, že jsem řekla všechno, že pokud máte tento problém, tak si skočíte k doktorce, zjistíte, jestli je všechno v pořádku, jestli jste fakt jakoby zdraví a jediný, co vám brání, je to, že máte prostě moc velký výdej a malej příjem, nebo že se moc stresujete. Paní doktorce, věřte, ona se vážně snaží vám pomoci, snaží se vám dát to, co ji naučili ve škole, aby vám tu menstruaci navrátila. Ne všechno může být jakoby vyléčením, může být jen překrytím, takže u toho si na to dejte pozor, vybírejte vědomě, co se vlastně svým tělem děláte a co do něho budete dávat. Já pevně věřím, že vám tohleto video pomohlo a hrozně doufám, že minimálně jednomu člověku na celém tomhletom světě třeba pomůže tu menstruaci navrátit zpátky. A třeba nějak i přebudovat to, jak vnímáte svoje tělo, jak vnímáte svoje zdraví a nějaký priority, protože věřte, že ty priority jsou vážně někde jinde, než v tom být vysekaný, nejsilnější, nejrychlejší. Jako to, kolik lidí nemá momentálně menstruaci, mě docela děsí. V mým okolí je to strašně moc holek a bude to ještě, myslím si, že hodně holek, takže zkuste to nebýt vy a zkuste vy ukázat třeba těm ostatním to, že to jde. A já cvičím, já pořád jim zdravě, myslím si, že i dobře vypadám a menstruaci mám už nějakýho půl roku, mě funguje skvěle a už se nehodlám vrátit nikdy zpátky. Vážně, že ne. Jednoduše, pokud to znamená, že budu jíst 2500 kalorií do konce života, tak budu. Já už nehodlám jít nikdy níž, nehodlám zbytečně zhazovat a tak dál. Takže věřím, že budete taky na cestě za svým spokojeným a zdravým tělem a že vám to všechno klapne. A to je ode mě všechno. Já věřím, že jsem v tomhletom videu přidala všechno, co jsem chtěla. Pokud by ne, tak já to ještě tak dopíšu do popisku. A tímto bych vám chtěla poděkovat za to, že jste se na tohleto video podívali, i když bylo opět delší, ale je to prostě strašně moc informací, které jsem vám chtěla předat. Budu věřit, že pokud se vám video líbilo, tak mi dáte palec nahoru. Budu hrozně ráda, pokud máte třeba vy nějaký tipy, to, co vám pomohlo při na cestě k tomu navrátit menstruaci, že je třeba připíšete do komentářů a já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Tak se mějte hezky a vzhůru za menstruací. Mějte se krásně a hashtag poslouchej své tělo. Ahoj.